zloděje, Perel, si zasloužíš trestat! Laila nedělá ukvapené závěry, řítí se do nich. Víš přeci, že je to ústřice a ústřice plodí perly. Ha, nech toho, já vím, odkud perly pocházejí, z obchoďáku. Dej mi mou perlu! Mám nápad, plítnem do vody. No, moje! Moli, je to dobrý, mám ji zpátky. A pak je. Javaj, jste mořský, vypouklý, protivný potvory. Nevrátím vám ji ani za nic. Je moje. Nikdy. Vy toho neumíte? Ha, jsem vítěz. Tohle je nejhezčí. To je tak trapný. No co, podívejte, kolik mám perel, jsou moje. No paráda. Ale nezaslouží si zloděj perel trest? Promiňte. Tak je to správně. Už jich zbývá jen 10 000. Promiňte.